Silný vítr připravil o elektřinu přes 300 tisíc domácností. Nejhorší situace je na východě Čech. Jenom na Královéhradecku je bez proudu skoro 70 tisíc odběratelů. Pouze ve Středočeském kraji evidují hasiči od půlnoci více než 330 výjezdů. Nejvyšší rychlost větru byla naměřena na Sněžce, kde měl orkán rychlost 181 km za hodinu. Silný vítr hrozí v celém Česku podle meteorologů až do dnešní půlnoci. Nyní evidujeme 230 poruch na vedení vysokého napětí. Bez elektřiny je na 220 tisíc domácností. To číslo nám poměrně hodně narostlo, protože kolem 7 hodiny ráno jsme evidovali bez elektřiny asi na 90 tisíc domácností. Postižené jsou vlastně skoro téměř všechny kraje, nicméně nejsložitější situace je ve středních Čechách, pak v kraji Karlovarském a nyní v kraji Královéhradeckém na východě Čech. Naopak klidněji máme zatím na severní a střední Moravě. Kvůli silnému větru je hlášeno stále více škod na majetku. Vítr pustoší města i vesnice. V Jihlavě strhl střechu jedné z budov Muzea Vysočiny. Na Liberecku plechová střecha neobydleného objektu v centru Jablonného v Podještědí přistála na zahradě protějšího rodinného domu. Silný vítr způsobil problémy také na železnici. Kvůli větvím, které popadaly na trať, mají vlaky zpoždění desítky minut. Na hlavním nádraží v Praze je kolega reportér Karel Rychlý. Dobré dopoledne. Pojďme říct, ze kterého směru mají vlaky teď největší zpoždění. No a zajímá mě i, co na to říkají cestující. Dobré dopoledne, já jsem důkladně prostudoval odjezdové a příjezdové cedule a vypadá to, že asi největší problémy budou směrem na západ a na jih Čech. Když se podíváte spolu se mnou, tady vidíte vlak, který má přijet od Klatov, po případě od Mnichova, zpoždění 3 hodiny, 2 hodiny. Vlak, který má přijet od Veselí nad Lužnicí a od Tábora, ten má zpoždění 2,5 hodiny. To jsou ta zatím největší a to jsou ty dva zřejmě nejpostiženější směry. A dokládá to i cedule vlaku, které mají odjet. Tam už jsou vlaky, které jsou rovnou zrušeny směrem na Františkovy lázně, potom řada vlaků, které má završení v Holešovicích, tak ty také jsou už zrušeny bez náhrady. No a co na to říkají cestující, my jsme se s nimi bavili a konec konců nejlepší asi bude, když jejich názor poslechnete sami. Má váš vlak v tuhle chvíli nějaký zpoždění? No já doufám, že ne. Je jediný, který tam zatím nic nemá. Zpoždění ne, nám ho přímo zrušili. My jsme jeli z Holešovic, tam to bohužel vůbec neodjelo. 9, no a 7 jsme měli od tamtud odjet, jsme ten nám rovnou zrušili. Teďka snad se nám povede odjet v 11.30 tady odsaď. Naštěstí nemá, ale pořád nevím, na který nástup ještě přijede a má už za chvilku pomalu odjíždět. Je zrušený, tak hledám jiný spoj. Na Trutnovsku a Náchodsku vyhlásili meteorologové třetí povodňový stupeň. Ve Vestřevu stoupla hladina Labe kvůli dešti a tajícímu sněhu. V Meziměstí pak hrozí rozvodnění Stěnavy. V Maršově nad Metují a Otrokovicích na Stěnavě platí druhý povodňový stupeň. Na dalších řekách je nebezpečí prvního stupně.